Boletickém areálu na Křemenkách je zvláště v letních měsících pořádána řada kulturních akcí. Tentokrát zde návštěvníky přilákaly myslivecké hody. Den, který je spjat jak s dobrou kuchyní. Připravena byla řada pochoutek, které potěšily každý mlsný jazyček. Tradiční jídlo je svíčková, to znamená srnčí na smetaně, z divočák, knedlík zelí a samozřejmě zvěřinový guláš, který všechno potrhuje. Mimo jiné jsou ještě tady jelení klobasy, topinka myslivecká, směs na topince, popřípadě uzené žebra na požádání nebo na počkání a nese to u vás. K dobrému chutnání navíc hrálo pozvané duo hudebníků známé hity. Kdo se chtěl zabavit při nějaké aktivitě, mohl obdivovat dravé ptáky či si vyzkoušet střelbu na terč. Neděláme to pouze jenom pro Boletice, děláme to asi pro okolí. Neříkám, že letos byla největší návštěva, byly už tady větší návštěvy, ale zase byly větší fronty u toho jídla, takže dneska to tak je tak asi optimální, ten počet těch lidí, kteří tady přišli. Návštěvnost je na této akci vždy velmi vysoká a ani letošní rok nebyl výjimkou. Si myslíme, že spokojenost těch návštěvníků tím, že to stoupá, je velká a že to přinese i pro občany Boletic vždycky něco pozitivního. Touto cestou bych rád poděkoval všem členům, kteří se o to zasloužili a ještě i zaslouží tím, že se tady musí udělat ten pořádek, že dá to všechno do původního stavu. Z Boletic Markéta Aníková.